Ahoj, dnes vám představím jednu z kazet dekorativní kosmetiky od značky Makeup Trading. Tohle je set Exclusive s 53 díly. Balení kazety je elegantní černé se stříbrným pruhem na boku a uvnitř se ukrývá opravdu hodně věcí. Je to taková skládačka. Najdete tu 24 očních stínů, laděných v řadách do růžové, fialové, zelené a hnědé barvy. A jsou tam zastoupené jak matné, tak i metalické odstíny. Dál tu jsou lesky na rty, těch je 9, 5 je tady nahoře a další 4 se ukrývají tady. Jsou to spíš takové světlejší přirozené barvy. Dole je 5 odstínů tvářenek od světle růžové přes malinovou, světle cihlovou až po broskvovou. Potom tu najdete 2 pudry, jeden světlejší a tmavší, řasenka, oční linka, tužka na oči a různé aplikátory, štětce, hřeben a taky zrcátko. Teď se podíváme, jak vypadají jednotlivé odstíny těch očních stínů tady napravo. Rozhodně doporučuji používat podstíny bázy pod oční stíny. Ta pomůže dosáhnout hezčí, sytější barvy a zároveň se hodně prodlouží doba, kterou vám na očích vydrží. Tyhle stíny mi pak vydržely zhruba 9 až 10 hodin. Ta báze se dá koupit v každé drogerii nebo parfumérii za pár korun. Jinak, co jsem zkoušela, dá se místo ní použít i tato tělová barva na rty. Víčko tou bází jednoduše natřete a pak už můžete aplikovat stíny. Tady můžete vidět všechny odstíny, které jsou v řadách napravo. Tady jsou ty zelené, hnědé a tady jsou 4, ty, které jsou úplně vpravo dole. Já mám oči nalíčené některými z těchto hnědých stínů. Jedno víčko si odlíčím a ukážu vám, jak na to. Víčko natřu bází pod oční stíny. Udělám linku tužkou na oči a to i na dolním víčku. Do vnitřního koutku použiju nejsvětlejší hnědý stín. Do středu víčka pak ten o něco tmavší nad ním. Do vnější části víčka dám tmavý hnědý stín, co je úplně vpravo dole a nanesu ho i do záhybu oka a rozetřu do ztracena. Ještě jednou přejedu linku tužkou na oči a trochu ji rozmažu. Dole ji můžu ještě přetřít tmavým stínem, který je vpravo nahoře a opět trochu rozmažu. Potom nanesu už jen ve vnitřním koutku a lehce pod dolním víčkem tenhle zlatavý stín. Na dolní řasy použiju tuhle řasenku, kartáček má na ně perfektní velikost. Na horní řasy nanesu řasenku Bourjois Volume Glamour Ultra Black, která řasy krásně oddělí a dodá jim objem. Tak, teď už jen trochu tvářenky, použiju tuhle. A na rty jsem si vybrala ten růžový odstín a přes něj nanesu průhledný jemně růžový lesk na rty Miss Rose. A je to. Tak, to byly vybrané odstíny z kazety od Makeup Trading, ve které dostanete za málo peněz celou hromadu stínů, takže velmi dobrý poměr cena-výkon. A příště se podíváme, jak vypadá druhá polovina paletky. To je pro dnešek všechno, mějte se krásně a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa.